Pěkný den, milí přátelé. Vítejte ve firmě Bieler Žamberg. Naše firma slaví v letošním roce významné výročí, 110 let od založení firmy. Proto jsme pro vás připravili zážitkový den otevřených dveří. Nese název Fabrika budoucnosti. Navštívíte místa, kam se člověk běžně nedostane. U nás děláme velmi široký sortiment výrobků, který zpracovává potravinářské suroviny. A mnohdy ani nevíte, že se s našimi výrobky setkáváte každý den. Momentálně se nacházíme v reálných prostorách montážních pracovišť, kde se dneska usilovně pracuje. Uvidíte všechno, co se u nás vyrábí na moderních strojích. V sobotu to bude vyklizeno a budete se tady moci bavit. Budete moci vyzkoušet některé inovativní technologie, interaktivní chytré hry, ty, které budou ovlivňovat naše příští generace. V sobotu 16. června se o tom u nás přesvědčíte. Vyzkoušíte třeba stolní megatablety, laserovou střelnici, elektrická vozítka, virtuální realitu, robotické hračky, a to není zdaleka vše. Předvedou se vám akrobatky na závěsných šálách, těšit se můžete na netradiční bubenickou show, v poslechu vám bude hrát kapela Zelená pára a celou akci budou moderovat známí moderátoři Nasty a Andrew. Obou si budete moci i speciální skákací boty. Zveme vás 16. června 9 hodin k nám do Žamberka. Podíváte se, kde pracují vaši rodiče, příbuzní, známí, kamarádi. Zažijete spoustu moderních atrakcí. Jste srdečně zváni.